Ahoj všichni, vítám vás u našeho dílu seriálu Hýbej se doma. Jmenuji se Alena Vídeňská a společně si dneska zacvičíme trénink na zadek a boky. Nacházíme se ve fitku v Praze, takže já vás moc zdravím. A co budete k dnešnímu tréninku potřebovat? Podložku nebo doma to, co máte. Potom nějakou vyvýšenou plochu. Já tady mám step, ale ten můžete klidně nahradit gaučem nebo třeba židlí. Pak tady máme flašky, které nám budou imitovat činky nebo nějakou jinou právě zátěž. A případně budeme potřebovat ještě malou gumičku. Tu pokud máte, tak můžete ji využít. Když ne, tak se vůbec nic neděje. Ještě bych vám chtěla říct, že všechny naše další videa najdete na Instagramu, na Facebooku a nebo se taky můžete stát odběratelem na YouTube kanále. Takže jdeme na první cvik. Budeme ležet na boku, pozice těla. Jdeme na podpor na předloktí, to znamená, loket si srovnáme přímo pod rameno, dlaň položíme do země. Tělo vytáhneme z ramene, máme hezky rovně, kolena zůstanou pokrčená, opřená chodidly o sebe. Můžeme použít gumičku, anebo nemusíme. S výdechem otevřeme kolena od sebe, s nádechem zase zavřeme. Vydechnu a nádech. Jednoduchý pohyb. Tělo nevytáčejte za gumičkou. Ne, otvírám pouze do lehkého hmitu, výdech a nádech. Je důležité pořád držet vytažené tělo z ramene, rovná záda. Proveďte 15 opakování a po té strany vyměňte. Takže po 15 opakování jsme vyměnili stranu a jdeme opět 15 na druhou. U druhého cviku se opět položíme úplně na bok, spodní rukou si podepřeme hlavu, kolena zůstanou pokrčená. Jdeme rotaci kyčle, to znamená s nádechem otevřeme kolena tak, že paty se dotknou pat, s výdechem zavíráme kolena k sobě a současně tlačíme lítko co nejvíce ke stropu. Nádech, výdech, nádech a výdech. Opět proveďte 15 opakování a po té strany vyměňte. Ke třetímu cviku budete právě potřebovat nějakou tu vyvýšenou plochu. Pojďte si lehnout zadečkem co nejblíže ke gauči nebo k židli. Nohy položíme do vnější strany chodidel a chodidla vytočíme proti sobě. Kolena zůstanou u cviku otevřená. Záda položíme, hlavu taky, ruce volně podél těla. S výdechem jdeme vysazovat pánev nahoru. Zde zatneme hýždě a s nádechem jdeme zase pomalu pouštět dolů. Výdech a nádech. Nezapomínejte stále mít otevřený kolínka a chodidla pořád proti sobě.
Další cvik pojedeme tedy ve stoje a vemte si na pomoc nějakou zátěž. Jak jsem říkala, můžou to být flašky nebo třeba využijte i knížky, to, co doma opravdu najdete. Pojedeme sumo mrtvý tah, to znamená výchozí pozice, nohy do širokého postoje, špičky jsou lehce vytočené ven. Čínky dáme před sebe, narovnáme záda, otevřeme hrudník. S nádechem půjdeme do hlubokého předklonu, současně lehce pokrčíme kolena a snažíme se hodně vystrčit zadeček dozadu, záda máme stále rovná. S výdechem se vracíme zpátky nahoru, zatínáme zadek a otevřeme hrudník. Nádech, vystrčím zadeček, hluboký předklon, rovná záda. Výdech, vracíme zpátky, zatínáme hýždě. Nádech a vydechnu. Posledního cviku budeme také stát, pojedeme sumo dřeb, to znamená široký dřeb, můžete si vzít zátěž, nemusíte, jak chcete. Takže klidně si ty činky nebo to, co máte doma, dejte k sobě na hrudník. Opět, pozice je stejná jako u předchozího cviku, to znamená, nohy jsou v širokém postoji, máme špičky vytočené ven, držíme rovně záda, otevřený hrudník. S nádechem jdeme do dřepu, kolena se otevírají do stran, do linie špičky, výdech vrátíme zpátky do výchozí pozice a nahoře zatínáme hýždě, ale úplně nepropínáme kolena. Nádech a výdech. Tělo je rovné, jenom lehoučký předklon v trupu. Pořád dbáme na otevřená kolena. Nádech dolů, výdech zvedni, zatni zadek. Dej si od tohoto cviku opět 15 až 20 opakování. Tak já doufám, že jste si dobře zacvičili. Budu se na vás těšit zase někdy příště. Pokud se vám video líbilo, tak sledujte i moje kolegy na Instagramu, Facebooku, dejte nám like, případně se staňte odběrateli na YouTube a já vám přeju krásný den. Mějte se fajn.